Jak jsem slíbila, tak si sednu tamhle na tu židli pod váhy a budu vám napovídat, děcka. Ano, tak se toho vůbec nebojte. Yeah.
teď předvedeme nikoli babský tanec, ale předvedeme vám stárkovský tanec. Vidíte jednoho chlapa mezi 9 babama, jestli počítá dobře. A pokud si všimnete, tak bude tančit svoje ve většinu tance a Sola bude tančit s tou nejperspektivnější tanečnicí, který je asi 12 a ta se mu teda výhledově asi nevdá. Jinak je to všude, vždycky až někoho naučím tancovat, tak se buď to vdá nebo ožení. V lepším případě chodí tančit dál, v horším případě, když dostane doma zaracha, tak už ho tady neuvidíme. Thank you.
Yeah.
Yeah.